Kontroly komínů by lidi neměli nechávat na poslední chvíli. Na svoji každoroční povinnost by měli podle společenstva komíníků myslet už teď. Na podzim před začátkem topné sezony můžou být v pořadníku i několik týdnů. Hasiči loni napočítali 960 požárů, za které mohly právě špatně vyčištěné a neudržované komíny. Pohled kamery do nitra komína. Z jeho kontrolou by lidé neměli dlouho čekat. Na oblídky pravidelně chodí komíník Antonín Píša. Kdy provedeme kontrolu spalinové cesty endoskopickou kamerou, aby jsme zjistili případné netěsnosti v komínové vložce. Po několika vteřinách kamera nachází první problémové místo. Tak zde můžeme vidět komínovou netěsnost komínové vložky. Vidíme, že vložka je zcela zoxidovaná. Potom se Antonín píše přesunek k patě komína. Tady kontroluje, jestli zeď okolo nevlhne. Vidíme, že když je kotel v provozu, a ohřívač na vodu, tak kondenzace zde žádný nenechází. Míská nádoba je kompletně suchá. Taková kontrola je pro Antoní napíšu každodenní realita. Lidé by na ní ale taky měli myslet pravidelně. Většina z nich ji nechává až na poslední chvíli, předtím, než začnou znovu topit. Podle komíníků je ale nejlepší doba na jaře. I teď v létě jsou ale ještě podmínky dobré. Máme delší Delší světlo, lepší počasí lezení po postřechách. A takhle to může dopadnout, když komín není v pořádku. Hasiči každý rok zasahují u téměř tisícovky takových případů. Podle hasičských statistik nejvíce požárů... Pokud pojišťovny zjistí, že za požárem stojí právě zanedbaná údržba, odmítají platit. Komínci tak radí, aby lidé raději investovali právě do pravidelné kontroly. Ta přijde na 500 až 1000 korun. Nižší cena je důvodem k ostražitosti. Za ní totiž často místo kontroly podvodníci nabídnou jen povinné razítko. Redakce Jitka Sásová česká televize.